E orte o costello. Scusa, non lo scopo solo. Ne ne metto. E beh, uscì, ma solo uscì, no? Uscì, lo rime da uscì, ne uscì. Sto sacco io. Io. Tre. Non c'è. Ma sono già. Ale nebylo to hned na začátku, bylo to bylo tak 2-3 roky po. No, to já, no. No. To je všechno, máš se super seděl, to se všechno. Ty blávo, nádhera. Snad si řeknu, že... Pojďme, holky, rychle, jdej, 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 jdej. Tak to je všechno, to je slušně. No jo, to máme ještě jeden. Jedný, 51 otázek. Ne, ne, ale ano, nejenom, víš, úplně strašně mega rychlý. 5 minut, zkoušeli jsme si to. Tak jo. Kdy jako nás, no, jak to jde?